Krásný den, jsem ráda, že sledujete Express Hradce Králové. Dnes se projedeme na koloběžce a taky se podíváme, jak to aktuálně vypadá s klíšťaty. Po vzoru dalších měst v Česku mohou Hradečáci začít objevovat kouzlo sdílených koloběžek. Ty postupně obsazují ulice především v centru města. Radnice jedná s oběma firmami, aby společně nastavili pravidla, která zajistí především bezpečnost jak pro jezdce, tak kolem jdoucí. Po Hradci už pár dní jezdí desítky koloběžek od značky Lime. Nově se k ním přidají ty od Boltu, těch má být až 200. Radnice chtěla provoz koloběžek po městě korigovat memorandem, zastupitelstvo ho ale neschválilo. Patří to prostě za mě do moderního dopravního systému města, jako je Hradec Králové, takže já se tomu rozhodně nebráním za dodržení nějakých pravidel ochrany těch obyvatel. Elektrokoloběžky nepředstavují tu jako správnou alternativu. Obvykle je ta elektrokoloběžka jako ovládána člověkem, který je bez přilby. Má to malá kolečka, generuje to třeba 25-kilometrovou jako rychlost, která už jako není úplně jako bezpečná i pro ty okolní vlastně chodce. Společnosti provozující koloběžky se chystají původně domluvená pravidla dodržovat i bez memoranda. Koloběžka může být zaparkovaná pouze na tom předem vybraném místě, těch míst je přibližně 100 po Hradci Králové. Zároveň potom jsou některé oblasti, kde se pohybuje větší množství chodců, tak tam je rychlost omezená na 15 km/h a zároveň potom jsou některé oblasti, kam se vjet vůbec nemůže. Koloběžku si odemknete aplikací v mobilu, ve které i zaplatíte. Minuta jízdy vyjde na 3 koruny. David Záruba, televize V1. Dva roky práce a 270 milionů korun. To je dosavadní účet za rekonstrukci královéhradeckých gajerových kasáren. Stavba už je hotová, na řadě je vnitřní vybavení. Do moderních prostor se také postupně nastěhují zaměstnanci Muzea východních Čech. A právě muzejníci se už na staronový domov těší. Stav současný, kdy mají veškeré sbírky na několika místech po celé republice, nemohou s nimi disponovat a když tak je to velice náročná procedura. Tak to je věc, která je trápí poměrně dlouho a pak samozřejmě dostanou adekvátní prostory pro svoji práci. Na podzim začne muzeum do gajerových kasáren přesouvat také 2,5 milionu sbírkových předmětů. Kromě depozitářů a badatelen tady vzniknou pro návštěvníky třeba nové dílny. Budou různé kulturní akce, přednášky a podobně, takže nejenom muzejníci, ale i veřejnosti přijde na své. V nové přístavbě mohou příchozí zkouknout pozůstatky hradební zdi bývalé pevnosti. Opravené kasárny zbývá už jen vybavit. Velké riziko napadení klíštětem hrozí v současné době po celé České republice. Klíšťata jsou aktivní a snaží se vyhledat hostitele. Až 40% jich je infikovaných. Horečnatý stav, usilovné bolesti hlavy, světloplachost a zvracení. To jsou hlavní projevy klíšťového zánětu mozku. Infekční klinika Hradecké fakultní nemocnice aktuálně hospitalizuje hned několik takových případů. Ve vážném stavu jsou naštěstí jen jednotlivci. Pacienti se nacházejí v poměrně těžkém stavu. Průběžně se ještě vyskytují pacienti se zánětem mozkových blan, který probíhá lehčeji. Mnohdy je složité poznat, že se klíště na těle přisálo. Často se totiž jedná o skutečně miniaturní jedince. Na infekci tak můžete přijít až podle jejich příznaků. Se snaží nějakým způsobem číhat na toho hostitele, čili vstupují do nějakých horních vrstev, té bylinné vegetace, tráv nebo nějakých keřů, kteří jsou blízko země a snaží se nějakým způsobem zachytit se na tom hostiteli. Může to být samozřejmě i kdekoliv, to znamená i třeba ve městě, kde je nějaká zelená plocha. Klíště se do města dostane jednoduše, přenáší ho totiž ptáci. Lenka Jindráková, televize V1. A to už byla poslední reportáž našeho magazínu. Mějte se krásně a za týden se těším na viděnou.